Hello, my friend. Today I will show you my crossword. Wheels of Fortune. Kamarádi, dneska vám ukážu můj kolotoč štěstí. With my best friend and cousin sister Tamara. S mojí nejlepší kamarádkou a sestřenicí Tamarkou. Oh, yes. Wow. Look. What is there? Oh, yeah. Koukej. Co tam je? Koukej. Najdi. Hledej. It's called pendant. Přívěšek na klíče. Oh yes, it's Peppa Pig. Super, to je prasátko Peppa. Give me back. Hej, dej mi to, dej, to je moje, dej mi to, vrať. Okay, let's to share. Tak dobře, půjčím ti to, můžeme společně. Thank you.
Subscribe my channel. Zapomeň dát like a odebírej můj kanál. Ahoj.